Přátelé, současná situace je taková, že jsou odstraněny všechny levelové překážky. To znamená, že kdokoliv může jít s kýmkoliv kamkoliv. Ovšem, já mám ty největší... Zrovna se rekreují zkrátka, takže to nemůžu moc využít a popravdě řečeno bych to ani moc nedoporučovala využívat. Zrovna jsme se o tom bavili na tom streamu u Trachty, protože pokud pošlete na nějaký těžší dungeon někoho malýho, tak se vám tam vystresne takovým způsobem, že vám stáhne zbytek té výpravy a fakt to jako za to nestojí. To když už, tak si můžete pomoct tím, že pošlete toho velkého někam na míň, protože tomu tam nic nehrozí a může dost pomoct těm malým. A další věc je, co teda já potřebuju. Já potřebuju hlavně získat portréty a dokumenty nejvíc. Protože potřebuju získat vylepšení pro kovárnu a pro cech, abych mohla kupovat lepší zbraně a to. Lepší, no, ty schopnosti. Takže přemýšlím, kam bych se vydala. Je tady buď dva obrazy, to je teda fakt, to se předají, anebo tři dokumenty, takže to je velice špatný. Pak je tady boss Zvučný prorok, anebo Promočená posádka. Promočenou posádku teď 100% nepůjdu v tuhle chvíli, to pro ne, protože ta je jediná, kterou jsem ještě nepodařila zabít, tak bojím se jí. A na Zvučného proroka teď taky nepotřebuju, já chci opravdu jedno z tohohle toho, takže možná teda si půjdu sem. Tam jsme byli nejmíňkrát ještě v Arkatině a dostaneme docela fajnový plášť. A je to jenom 90% místností, takže já bych si vzala zase tady tu fešandu, protože by mi mohla pomoct docela pěkně k penízkům. Tak bychom si sem teda mohli hodit. Pravděpodobně, já bych docela snížení stresu o 3, ale jenom s nějakou šancí, já myslím, že to je 100%. No, pojď sem. Vememe to takhle, vememe teda ty menší. Kristiana zase mrskneme teda dopředu. A kdo pak nám tu ještě zbývá? Ano, ještě můžeme vzít Lutonu, nebo slečnou Trachtovou bychom taky mohli vzít. Neumí blesko rychlé rýky, to ti budu muset naučit, slečinko, protože to já používám dost. Eventuálně taky vržená dýka by nebyla opět špatná. A víš, že ti to asi koupím hned, protože přece jenom tě dám na druhou pozici. Takhle a i tu vrženou dýku a teď si rozmyslím, co ti aktivují. Takhle s tebou. Výpad nepoužívám, vrženou dýku a otravené šipky tady z této pozice stejně nemůžeš házet, takže asi to vyjde úplně na stejno. Počkej, takhle, tak jsem to chtěla. Tak, obraž. Takže jdeme jenom na 90% místností. Střední ale ještě k tomu, no dobře, takže tady strávíme a já nemám žádnou healerku, jako jo. Pozor na věc, to jsem si teď vůbec neuvědomila, nicméně i o Lutonu bych musela vzít místo někoho jiného. Tak to asi teda vyměníme za Kixíka. Přece jenom to za to úplně nestojí, aby mi tady zdechli. Takhle, pahorkatina. Tam se prý hodně sněčuje, dobře, tak my máme takhle aspoň, takhle. No, peníze by mi docela i tak nějak zbyly. Cesty jsou posety jedovatými pastmi, už mi to tady hnedka hláší. Hlásí, jo. No, pokud se vrátíme z této výpravy v dobré náladě, tak bych pak zkusila nějakého toho bossa, no. O, pěkné. Nebudeme se ani zbytečně moc to vracet, tak to je fajn. Takže hnedka vyrážíme. Hnedka v první chvíli ztratíme nebo vyhodíme jednu opatu.
A victim to the spreading corruption. Brinka. Malformed with misintent. Zavadlo to je zamčené a já na to nechci ale používat opatu. Zkus to. No vidíš to. Ale zase deníky, oni teď strašně rvou ty deníky člověku. The light, the promise of safety. Člověk neví. No nevím, jako je to první věc, kterou budu vyhazovat, jakmile dostanu potíž s prstem a ten, tu asi dostanu hned. Počkej, ještě se kouknu, co umí Lutona. Lutona nám umí iluminovat by mohla, až takhle z třetí pozice. Dobrá. A ty? Ty by si z třetí pozice mohl i čovače. Tak vy se teda, tak se prohoďte, protože ona by mohla eventuálně z této pozice totiž dokonce i používat ruku světla. Jak nám zasíná světlo? Je, no, stromeček mám za to, že se používal ten protijed. To mi úplně nechce tady na tohle to plásat teda. No ale máme z toho dokumenty, čověče. Já tady mám dokonce i takhle proti jedovacení. Když tak eventuálně to takhle otevřu, jestli se to tím uloží. Schválně, nejčernější osud 1.5, to jsem zvědavá, jestli to tam pak najdu. A pošla paní deník 4.4. Tak jdeme neohroženě dál. Už jsme ohroženi. Tak, tamhle toho Treperendu se nejdřív... Jo, vlastně, já musím ty věci otvírat s touto vetešnicí, co? Vlastně. Abych získávala ty penízky z ní. Hajzle, no tak dobře, tak dostaneš se ho ke slovu. Když jsem tě nestihla, dostanu to. Ale příští kolo už tě vabil. Šmejde. Jo, to bude nevýhoda, no. Oni mi do ní budou... Aha. To je dobře. Tak mi odhodili. To není dost tak důležitý, protože ona může healovat. Kromě první pozice vlastně všude. Tak, jdej pokoj. Ty se zahaš. Kdyby si chtěl hrát ty první, tak bychom tady toho... Dobře, tak bude hrát, ne? No, aspoň, že... Traktová nám unikla. Tak, ty nás už léčáš. A kaštěť, jo. No, kdyby jsi byl o něco rychlejší, ale ty máš asi tu rychlost ode mě, nemáš. Nemáš ji ode mě sundanou. No to ne, to peníze, jak si vemem, to jako o to zapotřebujete. Takže zatím vyhodíme tohle. Počkej. My jsme už správně, nejsme. Jo, my jsme, vlastně, já jsem to dala. Až potom jsem to přehodila. Křížek. Křížek se vykopává, mám za to. Mělký hrob. No, to mi za to úplně nestojí, teda jako. Abychom se pak museli vystresovat při tom. Zkus to ručně. A je. Minus 20% maximálního zdraví. Ježišmarja. Dobře, já až na tyhle ty věci asi nebudu šahat, když na to nemám výbavu. Dostatečnou, a? Zdravíme pana zbojnického podřezávače. Ty jsi nám teda opravdu nechyběl. Třeskavina oslabit cíl, to by si mohla. Tři, pět, tři, šest. Tohle, no, to jde skoro na stejně, to je. A vržená dýka 4.8, pozor na to. Ha, ta byla. Bysme tě možná mohli se i zbavit, což? Bysme mohli... A to by si mohl, čověče, hele, dát si tohleto, protože když máš ty sníženou tutu, snížený to zdraví, tak se aspoň zvyš teda defense. Jedno kolo, no. Dobře. Který já asi stejně ani nevyužijem. Využijem. Fuj, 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 víš co, zblízka neradi.
To je opravdu nepěkná věc. S vysokým rizikem 3 až 5. S vysokým rizikem kritikalu. No, mě taky pěkně kudláš to jako. 12, pozor. Test. Ježiš, to je krvácení, já nemám tolik obvazů jako. Za jedno, za dva. No, poslední obvaz. Jenom za 5, bohužel. Jauč. Ještě, že s tebou mám tu healerku, jako to by nebylo dobré tedy s sebou nemít. Je, zabíhal. Tak ještě 5. No, musíš to vydržet, velká zlatá, nedá se vůbec nic dělat. Nevzala jsem si dost těplo. Jseš hajzl, já chci jí zrovna, aby mě vydala, vydělala prachy, ty voli. Jo, ale já nemůžu brzkou práci odsaď používat. My tam na tebe nedošáhneme, tak to seš teda pěkný zmatek. Zap to. Kamen ochrany, hele. Kamen ochrany, někdo tady má místo. Lutona, plus 5 ochrana a co ty? Jsi úplně prázdná. Ale já to dám jí. Tak. Kdybych tam chtěli být obvazy, to by bylo dobré. A, tohle je ještě lepší, pač to fakt potřebuju. No. Ještě dlouho? Ještě 3 kola za 3 poškození, ojojojoj. No, tak, čekej. Aspoň takhle a uvidíme, co to bude dělat. Víš co? Asi se radši přece jenom vrať tak, jak to... tak, jak to bylo původně. Matužek. Pečest. A klíček. Klíček bychom si možná mohli někam vzít, ale... Nevím. Jo, místo toho asi. Takhle. Už jí pustilo to krvácení. No, v klidu hlavně, v klidu. Dobrý. Tak, tady nic nebylo. Kolik místností možná tyhle bychom možná mohli vynechat, když půjdeme takhle. Možná si mohlo tak nějak vidět. A kdy budeme spát, taky bychom se možná mohli domluvit. Já bych to viděla možná někde tady. A. Toto jsou bylinky. Jídlo zase. Tak si dejte. Počkejme. To už je najedená, dobře. Tak takhle. Pochodničku si taky vymám. Tak pěkně, musím si pamatovat, že musím šahat s ní právě na všecko. Kolik to stojí? 250 už je. Ne, 500. Aha, no, tak to je nádhera. A někdo doma? Nemusel by, musel bych to uvítala. Výborně, děkuji za spolupráci. Jednička. Šup. Tak. Takhle. Ne. Přijďte ji furt tento noc. Něco. Další místnost zadarmo. Tohle je kratičká cestička, tak by se sem snad nemusel nikdo napchat ani. Dobrně. Tak. Otázka měsíce. Budeme spát už zde nebo až v další místnosti? Dobrý, tohle zvládnem.
se mi teda zase ty hajzlí nepůjdou hnedka po letešnici, samozřejmě. Confidence surges as the enemy crumbles. Nepůjdou, ale půjdou mi tady za polutoně, ale to nevadí. To nám nic nebyla. Tak, zabaze. Ohoho, po stupeňisku, kdo si dá ještě něco domáhat, tak obrázek je, to je takový drahých věcí, co já budu dělat. To je takhle. Ne úplně ráda teda, ale co jsme tam dělat, tak. Ale tak já už těch pochodní snad tolik taky nebudu potřebovat. Tak, bude tady někdo, nebo se tady můžeme v klidu vyspat? A je. Vždycky poznám podle toho, že tady je nějaká věc, tak... Tak tady někdo přebývá. Umíš něco? Ještě přesnost můžeš teda posílit únik, to by ses možná mohla. Vyžádat si ochranu. Garde, dobře. Možná není úplně špatný. Myslíš, že se dopředu? No. Tak když jí děláš garde, tak si možná můžeme dovolit jednou. A škoda. Mohli jsme aspoň jednoho dorazit. Že oni zase budou krvácet nás totiž. No tak ještě, že se tady hodláme vyspat. Dobrý. To se hodí. Za jedna. Ale zkrvácení. Za jedna, no dobře. Zase tak nějak. Budíš. Jak to, že hraješ? Jo, protože byste se předtím lekli. Aha. Dobrá. Tak, jedno krvácení odstraníme. Druhé krvácení odstraníme. Teď už nás budou jenom stresíkovat teda. Tak leč. Černočerná tma. To je dobře, budeme dávat aspoň pěkný kritikálky. To je vanča. Pravda převládá. Ušáhneme na tebe, ušáhneme. Se docela uléčíme ještě slušně. Poznanské přitažení tam je docela i vyhovuje, ale protože aspoň dostaneme do zádu a ona dostane božskou gracii. Tak, tady máš klumpáčkem. No tak. Zase nedošáhneme. Tak, božskou gracii pěkně. No, paráda. Takže kromě Christiana jsme celkem jako v pohodě, zdravý, veselý, živý. Křišťálově čistá funta, no. Na to bude svěcená voda jenomže, nevím co to dělá, takže to zkusíme tady tím teda. Aha, to byl stres, tak to je přesně to, co jsme chtěli. Ale průzkum ještě, někdo se odhodlal. Tak já si dojdu do další místnosti, tam se vezmu. Metvolka. Co pak se používalo na metvolku? Kdo to ví, odpoví. Kdo už je tady nemocný, aby jsme eventuálně ty, tak... Protože teď fakt nevím. Tohle? Tak dík. A když já nevím, si budeš nemocný, tak už se nic nestane. Mohl se málo otrávit, ale neotrávil se. Dějte, to vůbec nevadí. Tak. Ale budeme nocovat při svíčkách.
Budou tady na nás vyset ruce do zhora, to je paráda. No já bych to viděla na tu druhou stranu teda. Tak složme hlavu, i když vlastně by bychom úplně nemuseli, když jsme takhle zdraví, no. To bychom asi fakt nemuseli, co? Tak teda jenom takhle hod. Tak si dáme aspoň nějaký pořádný boosty teda. Zabrání ročního přepadení, tak takhle to uděláme. Vytvoří náhodou zásobu, víš? To jsi dobrá člověče. Zabrání, až to už máme. Jeden společník, 10 přes, plus 10 přesnost a plus 10 unik, tak to dáme tady. Nemá někdo odstraňování toho postihu smrtelnosti? Hele, další klíček. Máme jenom 3, jeden společník minus 15 ke stresu. Ne, už nemáme. My to, hele, my to můžeme ještě víckrát. Ohoho, takhle. Ohoho. No proč ne? Už nix. Už asi nix, tak jo. Tak jdeme pinkat. A my jsme teďko na pahorkatině, víš to? Tak to cenem pěkně. No, pane, dokonce je u vás. Tak počkej, další nejčernější osud 2.5, to už sice nemám šanci pamatovat, co všechno už jsem našla, ale nicméně aspoň to pak zjistím podle toho. A, tak teď už můžu lopatu. Teď už můžu lopatu. Ha. Čuchám spoustu penízku. Slipak se budeme vracet, to by mě zajímalo. Myslím, že v takový dlouhým dungeonu ty dvě místnosti nevadí, když nejsou projitý. Tak dobře, že jsme si vyrobili tolik lopat, protože teď přijdou k užitku. A dokonce nám i tak zbydou. Tak, nikdo jiný do kapitě neleze, to jsem ráda. To bude peněz, hurá. No, co pak tam máme? Pastička a bojíček, dobře. Šedé. Jo. Slyšela, tak to vás se ničeho nebojí, ale počkej, takhle. Ať to máme, jak to má být. Ne. Co na to lezeš ty, husa? Měli jsme mít 9 už penízků, ty. Husa. Ty máš krysu, husa. Jo, to je tak, jo. Tak tady uděláme stejný postup, tak nějak nebo se to pokusíme. Ukaž. Tady ty celkem asi zbytečný si dávat. Jakože obvaz, protože oni tyhle ty budou ještě furt prodět, takže to zatím nebudu ještě řešit moc. Ale ne, prostě ona musí s tím jedním životem prostě přežít. Bylo, aby jsme někoho takhle zabili rovnou v prvním kole. Tak, vy si přečtěte tady, co pro vás mám na srdci. Laptopu jsme tady, tak děkuji ti. A myslím, že na ní klidně utočit můžete, protože já si myslím, že už zpátky nepůjdem. Aha, ty jsi nějaký celý vedle. Jo, protože ty máš, aha, ty máš ten únik. Aha, to se mi líbí. No, to je ono. Tak jsme to chtěli. Ještě jeden zase život, ty jo. Šok na tebe, Michalša. Posílení jsme si dostali, o, zpět přesnost. Tak když to, tak aspoň takhle. Když na tebe nedošáhnem. Kolik toho ještě máš? Ještě 8. Tak si tedy musíme zase prokopat mrtvolkami.
Minus přesnost a minus zase umět. Tak tam neuteče. To nám teda v žádném případě neuteče. Tak, máš to. Dokonce. Tak tohle už můžeme, nebo víš co? Tohle už můžeme taky vyhodit. Yes! Počkej. Ještě si tady vezmeme tuto. Tak počkej, hele, pekrada žrobů dostal nějakou pěknou batůžek. Sice procent šance na ochromovací dovednost? Něco takovýho máš? Bych asi úplně řekla teda. Tak a co je tohle? Cestovatelů stan, nejsou na to náhodou? Linky nemám. Proč je to asi nepotřebujeme? Počkej. Pár ceností, tak tomu říkám pár ceností, to bylo. Chrochty, tak počkej, tak tohle už nepotřebujem. Za kolik je? Za 20, no tak to fuj, to nechcem. Další. Tady někdo chodí a trousí papíry, ty. Nespoň si to někdo z toho leťákem. Dobrý, to tady necháme. No, rádička. Já budu bohatá. Velebena budíš ve tešnice. Přesný střelec, to ty potřebuješ, Christiane, ty teď střílíš, člověče. Ale zase to kontaktní dovednost, tak to jo. Tešno trachtová, raní ptáče. Lute na zpomalené tasení, na dálku samozřejmě, když používáme na dálku, to je nejlepší. A sem je druh spahrkatní. Někdy více nemocí najednou, no, to je dobře, já tam zrovna někoho mrzklo. Tak Finn se zbavila paranoji, Christian se zbavila paranoji, Xante se zbavila stresu, Svintila se zbavila znuděnosti. A koukneme se semka. Je tady když tak to, ale to je málo, to je furt málo. Portrétu je málo, ale za to myslím si, že tady by to stačilo, ano. Tak co je lepší, zbraň nebo zbroj? Budeme dávat větší čavky, anebo toho víc vydržíme. Eventuálně by to mohlo taky stát méně peněz. A to radši tohle. No, zkusíme přejít do útoku, jakože budeme víc víc čafném. Tak, Finn. Koupíme ti, máme na to. Tak koupíme pravidelnou lepku místo nějaký pokřivený nebo jakou jsi to měl. Svintilo, tady máš těžkou kuši. Christiane, tady máš soubojový meč. Ježiš, to je peněz. Granáty s nemocí místo kvalitních pytlíků. Griffines dostane vyvážený krumpáč a nožem. Kár dostane vynikající sekeru. Tak, Renatka to asi úplně nepotřebuje, ne? Já jsem si to sice koupila, já vím, ale... Dobře, no. Když si to můžem dovolit, tak teda jo. Tak, namrskáme tam ty vystresovance. To znamená Počkej. Tady jsou někteří, kteří... mají, ano. No, když Kristiana bychom tam asi úplně nemuseli. A takhle. To vyhodíme na léčenou. Jsem taky teda. A co já? No já si myslím... Čekaj, já se musím vrátit než hlavně rozmyslet, koho pošlu vůbec na ty bose nějaký. Christian se pojde léčit, to je jako jedno jistý. Že bychom si zaplatili nějaký to, nějakou pěknou vlastnost u někoho. Nevím, že já furt nevím ještě jakou. To teď asi nechám ještě být, protože na to teď ještě úplně asi nemám. Tohle je škoda, no. Teď budeme teda zkusit zase honit portréty v tom případě. No. Ještě někdo se půjde? Ani ne.
jestli nám to vydrží, já bych to eventuálně asi taky mohla vydržet, i když půjdu, když teďko nepůjdu, jakože asi nepůjdu. Oni tam na to nepůjdou, že jo, na to malý, na ty malý bose. Promočená posádka, nejdu tam, tam se bojím. Je tady nějaký, ještě se schlába bezna, pozor. Nebo zvučný prorok. Prsten, prsten soustředění. Pozvanáte, to je dobrý pro toho s těma bambitkama, kterýho já teda nemám. Nicméně bych mu to mohla schovat. Bo eventuálně by to mohl mít klidně i ten, třeba tady osobně. Sešna takto, aby to taky mohlo mít. Jsme dostali takovouhle pěknou věc a... plus dva rychlost. Kdo má nějaký místečko? Počkej, co je tohle? No, dobře. Labaudan ještě. Ten má nulu, tak to zatím nic. Keksík, že by dostal, to bychom mohli ti dát. Dobře. Ztráty analýzy. Co pak je to? Okay. Ztráty analýzy? Co je událost? Jo, to mě připomíná, jsem se chtěla podívat na ty na tyhle ty, že? 6. No nevím, to mi přijde, že jsem jich našla asi víc teda, než jich tady je, ale... Jo, já tady mám, no, to se pak budu se podívat podle toho čísla, pač si to teď nepamatuju. Teď už je tady zase čerstvý vzduch do tunelu, čerstvý. Kde jsou ty události? Co to znamená? Já jdu vymyslet, kam půjdu teda. Že bychom šli na toho zvučného proroka. Nebo na seschlou babiznu, asi trochu bojím, ona je taková děsivá, ale zase bychom za ní měli dokumenty. Tak, bude to takhle, je to. Půjdu teda na babiznu seschlou. U ní je potřeba utočit na dva teda na to. Dozadu jakoby za ten kotel, to znamená, že budu hodně používat tuhle tu železnou labuť, takže tu jsem ji i vylepšila hnedle. Kixíkovi jsem vylepšila útok na útok psem, ne útok na psa. Trachtovou beru, že ta taky utočí dozadu. A Lutonu samozřejmě na léčení s tím, že teď koní vypnu ruku světla a dám jí rozsudek. Ještě jsem ji ho vylepšila dokonce. Tak. Zase střední, no. Zase pohrokatina. Takže pohrokatině si teda vymáme takhle, už jsme se poučili trošku. Tak. A ještě nasvícenou. Jsem si nezapla ty titulky, ale to je, no. No a tady nevím, jak vám, ale mě ty texty k tomu, co tady vždycky k tomu běželi, mě to nepřišlo nějaký moc podstatný, nebo tak nějak, nic moc mi to neříkalo zatím. Můžu vám říct, že poprvé, když jsem se setkala s babiznou, tak to pro mě byl velice nechutný zážitek, protože já jsem nevěděla vůbec, co ona dělá, takže jsem na ní šla úplně naslepo. A když mi začala házet ty hrdiny do kotle, tak jsem z toho byla taky docela slyšně vystresovaná, asi tak přibližně jako oni asi. A ještě k tomu mi tam pak uvařila malomocnýho. Až jsem si říkala, no tak jako polívka z malomocnýho, dobrý chuť teda. By taky mohla být taková zákeřná, takový zákeřný způsob, jako nechat jí, aby snědla někoho, kdo je otrávený. A pak jí dojí dorazit, no jo, tam to, pojď se podívat, no nic tam nebylo, vejď. Nutkavé jednání, no. Lopatička zase, a zase další tenhle to. Nejčernější osud.
Koukám, že se nikdo nemá moc prozkoumávání, takže asi budeme chodit dost naslepo. Zase pytlíček. To jde, dobře. Taky nic. Já to nechci moc říkat, že ve chvíli, kdy řeknu, že nic, tak v tu chvíli se na mě vrhnou. To je... Teď máme na to lopatu. Ne, to se na to nepoužívá. Zase tohle. No, ale to pokračování. Nejčernější osud. 1.5 a 2.5. The match is struck. A blazing star is born. Keksíku, kouky si pod nohy. Dvě poškození. Ježiš, tohle to tak nemám rád. Ach. 3, 5, 2, 4. 3, 7. Musíme se zbavit těch zmetků dále vzadu, protože... To opravdu... Nepotěší, když označujou. No, výborně. Vykrvení. Jak jste na tom zkrvácení? 20%, to bychom vám mohli poskytnout. Akorát, že ona oslaví tím sebe, to se mi jako vůbec nelíbí teda. Šílená čepa, ale pojď to tady rozsekat. Ať si vysloužíš nějaké jméno taky. No, fuj. No, ještě, že máme teď sebou tyhle ty věci, to nám teď asi bude dost pomáhat. Dobrý, zatím teda tohle vyšlo. Tak pokračujeme. Tak, výtečně, jeden označovač je pryč. Ale děti. No, vydá, ono to půjde tak nějak. Pomalu, ale jistě. Omrač se. Mohla to neomračuje? Asi ne. Tak nic. Dobrý, co ty to máš? Jo, ty máš tohle. Není už pravda. Ty máš ten, na té plus dva rychlost. Já myslela, že to pomáhá tomu uhybu, no, tak... Proč ne? Když prťka vydrž, už je to hele, když to. Tak. Jeden dá pokoj. Teď si šáhneme tamhle na tebe vzadu. Ale no tak. Kolik máš ještě 3? Do 8, ne? Nebojte se toho, tady nic nedělalo. To už by mohlo být horší. Takže to se teda začneme zbavovat tebe rychle, ať na nás neútočíš, pokud možno. Ochromení 1 až 2. 3 až 5. Tak ochromit bychom tě mohli zkusit. Výborně. Ty se koukej trefit tamhle dozadu. Vidíš. Že to umíš. Zafra, to bude dlouhý díl tohle. A se nedá nic dělat. Jep. Ta sedla. Jo, tak tohle potřebujeme, takže už začneme hazovat tyhle ty věci. Máme klíček, teď kondé zrovna. Evo navrmčená, tak to jen. Kostky, hele. To je pro šaška. My jsme museli zkusit prodat, pač teďkon šaška žádného nevlastním. Ne, pak asi bude, to bude někde na konci, já se možná tomuhle asi vyhnu. To nebude asi tohle, ta jinatka, to by asi bylo moc hezky, co? Kdyby byla takhle blízko.
devastating blow. Za spravedlnost. Back to the pit. Tohle je dobrý útok, ten se mi líbí. No, krásné. Šlech dalšího. A ty si kousneš teda hold, nebo co budeš dělat? Síťovat, tak to je dobře. Síť na to nezraňuje. Ještě se ani netrefil, takže... Nemáš nárok. Seize this momentum. Push on to the task's end. Teď si nespomínám, myslím si, že jsem použila ty bylinky a ty na to nefungovaly, já nevím. Nefungovaly, dobře. A tohle? Výborně, to jsme to krásně vyházeli. Finding the stuff is only the first test. Now it must be carried home. Prd. Mapička by se hodila teda docela. Rozhodně bych neopovrhla. A? Hodně, hodně. Ale, ale. To pak jsme to minuli. Tady není, dobře, takže bude dozadu, ale... Tadyhle jsme minuli... Nějakou schovku pěknou. Sice nemám ten klíček, aby toho bylo víc, ale to se nedá nic dělat. Ohohohoho. Počkej. Co bychom tak mohli... Tohle dáme pryč. Takhle. Kde se tady vzala ta pas, to mi teda vysvětlete. Takže nahoru jít nemusím. Zbytečně zbavovat jídla a tak. Zase housenky. Housenky mi zase tak nevadí, protože oni moc toho neudělají. Na druhou stranu z nich ani nic moc není. No. Ale nemůže mi člověk všechno. Pojď do raší. Nebo, no, víš co, zkus to. No, vydat. Chci nějaký bonus za to, že jsem je dala všechny v prvním kole, tak. Ani prv. To by mohli ale dávat, ne? Nějakou pěknou. Ale na tohle se dává obles. No. Teda koupé. No, těch už je teďkon víc, ale... Jsem čekala něco trošku lepšího. Zase další vedlenka. To jsem si měla sakra rozsvítit až patelné. Zase další nejčernější osud, nevím, když to. Tak teda nám nic nehrozí. Spát nepotřebuje ani nějak. Takže z vesela vykráčíme. Dejte si jedná rast. A abych si s dovolením také vzal. Takhle. Jo, ono to na to nemá, já si to furt nepamatuju, sakra práce. Víte co? Co ještě bychom na to mohli zkusit? Lopatu asi potřebovat nebudem. Lopatou? Ne, kašlem na to. Sice tam předtím byla stovka, ale jako za stovku mi to fakt nestojí. Jestli se můžu pak otrávit kvůli tomu, kvůli stovce. Mám zase tyhle ty kamarádi. My jsme jeden keksík možná mohli tykom použít. A pak si druhý keksík nechat na babizmu. Už to do nás zase šije. Tak to ne. No i když já nevím, mám spíš tohohle toho zmetka. Zdar... No. Ale mi to na té mapě zůstalo. Jo, dobře. Nestřílet blízko, ne, jo, dobrý. To sice dělá kovácení, ale to je furt jako lepší než ten výstřel blízka. No, jedno poškození, tak nebudeme úplně hrátit, výborně, a naštěstí levej. Bohužel bude hrát ještě jednou, nebude. No, to snad není pravda. To moh teda zrovna, jako, takhle bude zbytečně hrát. Takhle teda, ručně, no.
Tak, kluky se pořádně trefovat, jako od toho tě tu mám. Au. Dobrý, to bylo bez kritikalu. Tak to bylo ještě lepší. No, to bychom se možná mohli pak i vyspat, ale už je tady stan připravený, někdo nám uvařil. Tak, ty dáš pokoj. Na kolik krvácíš, tak jenom za jedno. Kolik to máš? Ještě jedno kolo, jedno poškození? To možná už nemusíme. Už je taková sebedestruktivní, ona má tyhle takové útoky prostě, který to... Kterýma se oslabuje sama. Tak, kdo se ho zbaví? Tak to mám. These nightmarish creatures can be felled. Tak, máme místa na penízky. Wealth beyond measure. Awarded to the brave and the foolhardy alike. Si přečtem, kdybychom to náhodou nečetli. No to bych si celkem jako ráda tak nějak vzala všecko. The light, the promise of safety. Co bychom, počkej, hele. Takhle. Potřebujeme ještě i ten portrét, abych ho fakt jakože chtěla. Ale z těchto těch věcí se mi nechce nic vyhazovat. Ha? No zdá se, že nebudu potřebovat lopaty už. Dobře. Budu vám důvěřovat, což asi není úplně dobrý nápad, ale... No, mohli bychom se možná vyspat tady. Když jsme si snížili stresy, trošku se nabustili, nebo ještě ne? Možná až v týhletý. Ne, ona do toho prostě poleze. Husa jedna. No, ty jsi dobrá teda. No, aspoň máš platná to poškození, když už... Což asi moc nevyužijem, když chci tě nahýl, ale... Ech, jo. No, my jsme se nevrátili do původní toho, do výchozí pozice. No, oni nás možná různě odtahají. Tam na něj ne... Kolik by tady eventuálně bylo, 3 až 6, ale ty si pak snížíš to poškození, prostě proč to děláš? Co tě k tomu vede? Docela pěkný vždycky, když na ně útočí, jak chrání toho psa, jak ho strčí za sebe. Počkej, nechci rozsudek, to nechci načít. Čímž se vysvětluje, že když vám tuhletu postavu zabijou, tak se nestane, že byste si jako odvedli jenom psa, no. To se asi pak umře žalem nejspíš. Tak. Kobercovač nám pošel, to já nevidím. Tak se zafačuji, máme toho tady dost. Dobrý, tak ten zabne. Tak přesně, děkujeme za ukázku. Za 3. Au. Kdybychom se ještě otočili. Ještě, že jsem si to nechala. Tak si ho koukej dorazit, nebo víš co, můžeš vlastně takhle, protože on chcípne tak jako tak. Sněť a krvácení to nikdo teď nemá. Tak, to už nevylečíme. Je blbé. Je blbé. A trifling victory. But a victory nonetheless. To vyhodíme takhle. Ty bys ty běh taky docela brala teda. S těžkým srdcem.
Tak asi se vrátíme, vyspíme se a teprve pak půjdeme. In radiance may we find victory. Tak jsme si uděláme místečko. A spark without kindling. Stres ani zas tak úplně jako hrozný není, nicméně pak máme jídla 12. My jsme mohli. No dobře. Možná pak ještě někde něco najdeme. Tak ošetření rám. Bude zase přesnost 10 únik. My jsme taky pak mohli eventuálně. Šibeniční původ. Co ty umíš? Sám hrdina. Ne, to ne, nechceme zvyšovat stresy. Časová náročnost. Jsi nějaká podivná, člověče. Psí hlídka. Zabrání ročnímu přepadení bychom tak eventuálně mohli vyvinit. Co je tohle? Všichni společníci snížení stresu o 10 a ještě 4, tak jo. Tohle mám. Terapeutický pes. Hlídka. Bychom taky mohli. Hlídej. A jednému společníkovi to teď už ani moc nepotřebujeme. Tak, tohle bychom mohli, ale komu to dáme? Jsme taktový nebo keksíkový? Asi. Přesnost a no, možná to bude. S tím, s tou přesností seš takový na štíru. To jdem. No věda. Tak jsme se tak nějak zmátořili. Jsme správně? Jsme. Takže se mi tady koukneme teda, co tady bylo. Eventuálně je. Buffyky buff. No, už se blížíme, už jenom. Já teď nemůžu posouvat mapu. Tak. Jeden keksík. Ať nám krvácí jejich loktí. Tak. Ještě to přežije, ale tak. Víš co, nepřežiješ, já nechci, abys mě tady. Aha! Jako se všech cítneš. Tak. Ne, dobrý, nestřílí zblízka, to se divím. No. Takže se krvácí statečně na obou stranách. A štěstí my máme na rozdíl od nich obvaze. Za 3 až 7 eventuálně, 4 až 9. Možná bude lepší v tuhle chvíli, co tam oba. Tyhle znovu buď už nechce, vykrvení taky ne. Tak ty už poleč. Ty zkus ho zabít. Výborně. Dáš biču opět. Přidává to krvácení? Přidává to. No dobře, ne, nevadí. Já mám obvaze. Co jsem radšení, kdybychom tě 50%, to je to docela dost málo, to je radši taky. To je radši taky. Monstrous size has no intrinsic merit unless inordinate sanctification is considered a virtue. No, to možná už ani nemusela, my víme, že tam už je. Že tam sídlí paní. Dvě za kolo, jedno za kolo, dvě za kolo. Dobře, to pojdem. Neboj. Já jsem... To jsem zapomněla, pardon, já jsem věděla, že tam je, ale koukala jsem na krváci. No. Doufám, že se vám neprojeví hlad ještě tady v té chodbičce. Ale to jsme dlouho neviděli. Překvapená, jak to plazma.
Kolik to má životu? 8, 3 až 6. Škoda, mohla zemřít. Tak. Pokud možno začínat odzadu, já mám za to, že oni totiž, když zabijete ji před tu přední, tak ona z ní jako vytvoří další mrcho. Na začetno, za jedna, dobře. Záplava. Ha! Unika vedle. Jo, tak ona z nich udělala přece jenom. 35, jo. S krvácením asi moc super se jde na tento. Jo, přece jenom přeneče. Tak, teď je zbavíme teda. No, teď už budeme tadyhle si odřezávat puding. To je zase to vytvoření, jo. Množí se to. Už je to nehezké. No, za chvilku tě sundáme. Tak za chviličku budeme hrát už hodinu, ty bláho. Zatím nejdelší díl z toho. Za dva, kolik máš krvácení? Jedna. Tak takhle. Výborně, takže ten velký štípne. A tebe bychom mohli dorazit až? Ano, výborně, vyhráno. Ještě se vylečíme, páda. Takže to není jako Pokémon, že by nejdřív utočili a pak teprve fungovala ta věc, jakože to otrávení nebo tak. No. Tak jdeme si pro tebe. Ajajaj. To fall for such a little thing. To jste si mohli odpustit ten kousek teda už. Jestli máte málo stresu, tak za chvilku si ho užijete, až to pěkný nebude. No? Tak, teď se předejte. Tak, paní má 66 životů, hraje dvakrát. Krvácení. Ochromení nemá cenu, sněč skoro taky ne, to spíš jenom náhodou a krvácení hlavně, takže se na tebe hned vrhne. Keks, se nedala se krvácet. Nevadí. Koho tam mrzka, že toho? Zrovna traktoval ty ve. Ne, nebudu rozbíjet kotel, já dobře vím, že to je to. Že to je chytačka. Za chvilku totiž z něj vypadne sám, sice bude docela už jako to. Ale vypadne. To jsem totiž předtím takhle kvůli tomu prohrála, že... Že jsem furt mlátila do toho kotle, jsem si říkala, když ji ho jako rozbil, tak tak ona nebude mít do čeho jako házet a tak, ale... Zase jsem si dostala ten keks. Ale dobrý, to už dáme sladké, 31. Hezký. Grievous injury. Palpable fear. Ale Trachtová je na prahu smrti, no jo. Neboj. No to, no, za jedna životy. Dobře. Ne. Jo, tyhle, tohle nějaký, tyhle, taky útok. Nezdávejte se, už má jenom 10 životů. Zrovna keksíka, no tak jsem se toho nedržela, že použiju ten. I se psem. Dobre, asi nějaký štěkanátky. Chtěla bych, aby si hrála. Ano, za 3, tak největší možná šance, když nebudu kritikál. Počkej, to bylo.
Já teď na tebe nedošel, ne, sakra, no dobře. Únik, ty vole, ona ještě musí mít únik, tak to za to pak stálo, že jsem si to... A hand's breadth from becoming unwound. Zad 4 až 9. 4 až 9 je stejný. Musíš dát tu nejmenší, musíš prostě dát. No. Tak se zase úplně žvařit za trest. Aha, tam na ní nedošla, no sakra. Jo, ona by musela být vepředu. As life ebbs, terrible vistas of emptiness reveal themselves. Kolik máš? Ještě 6 životů, ježiš lidi. Ano! Jak jsi vrátil úder. Co pak to máme? Metešnice? Oh, plus 4. No dobře, kdyby tam měli radši jako plus 2 ty penízky, to by bylo. A tohle je pro kohokoliv? Tak si to vem, no, ty se tohle se nevemeš. A ne, no, dobře, ano, chápu. Chci vám tohle zatím. Tady máme plno bez tak. Tak teď už tohle nepotřebujeme. Fuj! No, měli jste na mále, to mám půjde. Ale zvládli jsme to. Nějaké další levlíky? Koro. Křígelíné oko. Sebemrzka, čtrechtová. Trachtová se vymrzkočtí, to by se to pálení v tom kotli nějak líbilo asi. Sál pokání nedostupný, no to máš teda docela smůlu teda. Uplit cel. Hůževnatost, já se vím tyhle. A Christiane, jsme vylečili špatné rozpoložení, takže tam nemůžeme mrzkout dalšího naléčenou. Já se nám to tady utona, steklinu. Já to léčím, tyhle ty věci. Komu bysme tohle dali? Griffines, co máš? Plus kontakt a plus kontakt. Minus únik, ale to je. To už máš minus 4 únik, to už radši nebudem dávat, jo. Vetešnička, kde pak tě máme? Takhle teda si to vem. Plus 12 přesnost a jeden kritikál, to bych chtěla pro někoho opravdu využít. Plus 3 kritikál a plus zase přesnost a ještě tomuhle tomu. Ty jo. To bude ovšem fakt zabiják. To bude asi fakt zabiják tohleto. To je tohle jenom. Jo, to je pro křižáka. Chromovací dovednosti necháme. Kdo má krvácavé dovednosti? Trachtová. Počkejte, Griffiner, to ne, chci trachtovou. Kontakt. Jo, ty jsi takový ležerout, možná proto znám to tam takové to. To ti necháme, ale možná to měním asi takhle. Já nevím, ty žádný ochromení nemáš, tak to se mi zdá nějaký zbytečný. Přesnost bychom tě možná mohli dát. Další ochromení. No, zatím dobrý takhle. Ještě možná pak tady někomu něco nakoupím a vylepším, ale to už se pak rozmyslím. Tak jo, dalšího posáka máme z krku.